Ahojte lidi, vítejte u dnešního videa 14 dní. Vlastně nebudu aktivní, možná večer něco budu vydávat, ale odpoledne ne, protože mám příměstský tábor. A už to tam dneska a v 7:30 máme s kamarádkou sraz, že tam jdu s ní. Takže jo. Takže se těším na tábor. Těším a se budu vydávat nějaký videa, protože mě to strašně baví. Jo. Takže asi budu končit. Jo, a když tak koukám nahoru, tak já tam mám hodiny. Já mám jen na mobilu, ale mám na troubě a mikrovlnce, takže tam se koukám. Takže si rozhodně užijte prázdniny. Buďte zdraví, šťastní. Jestli někdo je na dovolení, tak si užijte. A bye.